Trošku jsem to možná vymyslel. Musím totiž udělat jednu věc, jenže tahle krysa mě teď zase bude otravovat. Já se zkusím utíct co nejdál. Tak. Vemu si Zemana a půjdu. Takže půjdu jedním. Do té první chodby. Tam získám klíč a vrátím se sem. To by mělo jít, takhle když tady vlezu. Tak a když se vrátím sem, tak by mě to mělo portnout za tu zeď. Ale ne k Babišovi. A pak s tím klíčem, co budu už mít, půjdu do druhé chodby a třeba to do tohohle zámku bude pasovat. Zbláznil Zeman, tam stepuje, seber ten klíč, tak, a teď tenhle klíč je od nějakých jiných dveří, od těch ne, od těch nebo od těch dalších, a já nevím od kterých, takže zkusím to do těch druhých. Tak, portlo mě to sem, a teď jdu do těch druhých dveří, to je semhle. A je to vždycky jeden pokus, protože zpátky už do tělech nemůžu. Třeba jestli ten z té třetí chodby patří do té první, tak to bych si to musel loadnout a začít znova. Takže já jdu sem. Teď zabiju kostlivce. Ale to bych si měl vzít do ruky něco jiného než klíč. Klíčem ho nemůžu umlátit. To je malá sekera, velkou sekeru. Nebudu to teďka sbírat, jenom si vezmu ten klíč, co už mám z té minulé chodby, abych si je nezamíchal. A zkusím ho použít sem. Nejde. Ještě to není ztracený. Vemu si tenhle druhý, vypadá jinak nebo je stejný? Vypadá jinak. Tak, takže teď se asi portnu zpátky. Půjdu do třetí chodby. Jau, mě to kleplo. Trošku mi to ubralo. Dej si do ruky tu sekeru, když tady chodíš takhle s holýma rukama, to není dobrý. Počkat, podívám se na Klauze. Jo, samozřejmě do nich kouše krysa, takže já s nima odeběhnu. Na druhou stranu. Ne, Zemane, ty se k ním nepřidávej, Ježíši Maria. Zemana musím poslat. No, tak vlez do toho. Tak. A teďka odejdu s Klauzem a Bělobrátkem tady na druhou stranu. Ta krysa mě sleduje, to je hrozně rychlá. Ale já vylezu úplně ze dveří ven. Tam budu. Myslím, že v bezpečí, tam myslím, že žádná krysa není a je to. Tak, máš po vtákách, kryso. Tak, teď můžu pokračovat se Zemanem. Tak, ten zabije dalšího. Kostlivce. Tak, a tomu tam vypadne třetí klíč. A ten je stříbrnej. Ale já tam dám ten z té druhé chodby, jestli tam bude pasovat. Jo. Takže z druhé chodby pasuje do třetí. To je sice hezký. Ale ještě nevím, jestli mi to k něčemu je, protože teď jsem se dostal někam. Kde? Počkej, tudy se dá jít spodem? Tady je nějaká chodba? Je tady nějaká chodba? Tam je asi teleport, takže tam teďka nejdu. A tady jsou zase zavřený dveře a zase nějaký klíč. Takže zkusím klíč z téhle chodby. Ten stříbrnej.
A počkat, tak on to nebude klíč, ona to bude páka. Jo, ona je to páka. Tím líp. Dobrý, já si dám radši do ruky sekeru. Takže tady vypadá, že jdu zpátky do chodby, do té čtvrté chodby. Ale jdu tam druhou stranou. Jsou tady čtyři chodby. Tohle je klíč z první chodby. Z druhé chodby jsem ho použil do třetí. A tady ten je do čtvrtý. Asi. Nebo v obráceně. To je jedno. Každopádně to znamená, že jsem ve slepý uličce. Protože já se teďka už k tamtěm nedostanu. Jo. Protože já teďka můžu sice vylíst, ale je mi to na nic. Teďka, když vylezu tudy, tak tudy vůbec vylejzat nemusím, jsem se mohl. Jo, musím vlastně, jo. No, a jsem tady. No a teďka už se do těch dalších dveří nedostanu. Protože všechny ty teleporty už jsou tady otevřený. A když tam budu chtít jít, tak spadnu do toho teleportu, hodí mě to zpátky. Jo, takže teď jsem ve slepý uličce, musím si to načíst. Vemu si jenom Zemana. A teďka. Teďka musím začít druhou. Protože z druhý ten klíč pasuje do třetí. Říkám to dobře. Doufám, že jo. Takže jdu do druhý. Nebylo to z první. To se za chvíli dozvím. Tak. Sem to nepasuje, takže jdu zpátky. Takže a vlezu do třetí. To by mělo znamenat, že se dostanu do čtvrtý spodem, vylezu nahoru. A pak půjdu do první a tu konečně odemknu. Tak jdi zpátky, tak objevím se tady, dáme to facku. Jdu do třetí. Nepočkej. Jsem ve druhý. Teď mě to nějak zmátlo. No, vlezu do třetí a uvidím, no. Počkej, minule to bylo, šel jsem do první. Já už nevím, kurňa. Tady zabiju tohle kostů. Ne. Ne, Zema ne. Do ruky si dej sekeru. Ježíš, on to zahodil. Tak dobře, nejdřív ho zabij. Tak, pak tam to pozbírej. Tak, a tady jsem použil klíč, tenhle ten. Tak, je to tak, jak jsem řekl. Tím se mi odevře tady spodní průchod. Tady zatáhnu za páku, tím to odevřu bez klíčů. Bez klíče. Proč je tam teda zámek? To nevím, ale zkusím do něj strčit ještě ten klíč, který mám z té druhé chodby. Nebo vlastně z té třetí. Strčím? Ne, nejde tam. Nevadí. To nepotřebuju teďka. Teďka si vezmu sekeru a sejmu tady toho kostu.
Tak, ten mi dá velký stříbrný klíč. A jdeme. Tak a jdu zpátky nahoru. Ale nevím, jestli je to dobrý nápad. I když já bych mohl jít se vrátit. Abych se mohl jít vrátit tou třetí chodbou. Ale tohle stejně nikam jinam nevede, takže sem už nepůjdu, takže můžu se vrátit tady tou. Tak, tady zase mě to profackovalo. A teďka vlezu do té první. Že poslední, čtvrtá, třetí, druhá jsou otevřeny. Já mám dva klíče. A jdu do první. Tady zabiju posledního kostlivce. To by ale chtělo mít v ruce sekeru a ne klíč. Doufám, že jsem... Ne, neklik. Když neobchází ho tam a normálně ho práště, Ježíš, co dělá? On obejde ze tří stran a pak ho teprve jde mlátit. Tak, seberu klíč. To je velký zlatý. Ale ten tam nepasuje. Já tam dám velký stříbrný. Jestli tam bude pasovat. Jo. Tak ten tam pasuje a já jdu dál. Takže takhle se to podle mě mělo udělat. Protože jiná možnost není. A teďka já tady musím zatáhnout za páku. Aby se mi otevřely tyhle dveře. Dveře se otevřely. Ještě podívám tady dole, jestli tady náhodou něco nebude, ale tady vůbec nikde nic není. Ještě sem nahoru se podívám. No ale tady to někam vede. Tak to se tam podívám. A tady je zase nějaký teleport. No ale počkat. Jsou tam čtyři chodby. První jsem otevřel teďka. To bych se jenom vrátil, no. Já musím jít sem, že všechny chodby už jsou vlastně prolezlý. Takže já musím jít tady do toho teleportu, nebo co to je. Žádný světlo nemám, takže se na to nepodívám. Vlezu tam. A portne mě to k Babišovi. Je sice pěkný. Ale mám dva klíče. To je ještě hezčí. Ale co u Babiše? Se ještě podívám tady s Bělobrátkem, tady takhle. Ježíš, ta krysa doběhla krz dveře. Bude tam ryza do klauze. Čau. Ještě se snaží projít dveřma zpátky, ale se jí nepodaří. No a tady mám projítý všechny chodby. Tady je voda. Se na to rozsvítím. To byl za zvuk, někdo se někam teleportoval. Že by krysa. Kdo ví, co tady vyvádí? Sakra, tak se nemůžu trefit do dveří. No jo, tak krysa se teleportovala k Babišovi, aby ho uhryzala. Vlastně jo, proč ne? Tak tady jsem házel ty prachy, tady je voda. Bylo tady někde něco na klíč, který jsem neměl. Rozsvítíme. To už se dodělává. Tohle páka. Ne, to jsou prachy. Tam už jsem je házel.
Zhasni, nemá význam. Tudy jsem přišel. No a dál to nevede. Hleda, že všichni zkusíme jít k Babišovi. Tam něco udělat, ale já myslím, že tam nic moc dělat nepůjde. No, tady můžu akorát otevřít dveře tím, že rozsvítím. Ale za těma dveřma nic není. Tamhle akorát kopr, myslím. No, takže jsem získal všechny klíče, ale co s nima? Proč vůbec? Každopádně je pravda, že i ty boční teleporty vedou za Babišem. No, Krysa už tady zabíjí Babiše, pane bože. Ale my už jsme tady, my se k němu portem teda taky. Kaus tam chybí. A co teď? Teď jsme skončili. Jsme tady čtyři a Krysa. Se nevím teda. Problém jsem vyřešil, jenže co dál? Tady můžu sebrat, jediný co můžu dělat, sebrat tady tu pochodeň. A to je všechno. Šlapat tady na ten. Na ten, jak se mu říká, no prostě dlaždice nějaká. Hele, teleport! Co tady objevil teleport? Jo, já musím. Ne, nemusím. Co tady prostě občas objevuje teleport. Z nějakého důvodu se tam občas objevil teleport. Krysa se taky portla. No, tak to je sice hezký. A tady teda někde musí být dveře na klíč, který jsem předtím neměl. Tady někde vzadu dole. A je tady prdlajs. Krysa objevila teleport, tady tam bude blbnout. Cože je tady napsaný? One each. Každý má jít do jednoho. To je blbost, tak to nejde udělat. Každý nemůže jít do jednoho. A navíc já jsem to všechno úspěšně prošel. A tam už se jinám dát. Jít nešlo. To vedlo jenom dokola a díky tomu jsem získal ty klíče. Který ale nevím k čemu použít. Já když prostě s jedním skočím tady do teleportu, protože teď už to překročit nejde, tak se objevím tady na začátku. No. Ještě jednou to tady projdu. Ne. No to prostě dál nejde. Takže jsem zase skončil. To jsem se moc nepokročil teda.
Vymyslel jsem to s těma klíčema, ale co dál? To budu muset zase vymyslet do příště. A já myslím, že už jsem tady obešel všechno. Jediné, co by se mohlo stát, že jsem něco na té druhé straně těch choreb přehlídl. Ale tam je akorát jedna místnost, ve které nic není a můžu jít do druhé chodby ze zadu. A druhá to samý, akorát to vede ještě k tomu dalšímu teleportu, do kterého jsem skočil. Takže nevím.